Dobrý den, v tomto videu se spolu podíváme na trh. Za poslední dva týdny to byla opravdu pořádná horská jízda. Předminulý týden jeden den nahoře plus 10%, poté pokles o 10%, minulý týden pokles v pondělí a poté růst aspoň amerického trhu o 15% v důsledku nadšení ohledně záchranného balíčku ve výši 2 bilionů dolarů a následný pokles trhu v pátek. V tomto videu nebudeme zůstávat jen u cen akcí, podíváme se na to, co tvoří ceny akcí v krátkém období a také v dlouhém období. A podíváme se na to, že ceny akcí jsou jen špičkou ledovce toho, co se ve skutečnosti děje v ekonomice. A my se podíváme na tu mechaniku, která se odehrává v ekonomice, aby jste mohli lépe pochopit to, co se děje a takhle vylepšit vaše investiční rozhodnutí do budoucna. A v rámci této společné exkurze se podíváme také na to, proč jsme za poslední týdny mohli vidět takto silný dolar, přestože Spojené státy vypadají být ve stejné kaši jako Evropa. Co určuje krátkodobé ceny na trhu? Jsou to likvidita a emoce. Ekonomika samotná má určitý vliv, protože do určité míry ovlivňuje likviditu a emoce, nicméně co opravdu převažuje v krátkém období, co převažuje právě teď v tom denním obchodování, je likvidita a emoce. Protože likvidita a emoce přímo ovlivňuje nabídku a poptávku po aktivech. A nabídka a poptávka ovlivňuje cenu. Likvidita znamená, kolik subjekty mají nebo nemají hotovosti a emoce často souvisí s aktuálními zprávami, protože analytici vnímají současné zprávy, trhy vnímají současné zprávy a snaží se projektovat to, co slyší právě teď do budoucna. Takto pokud jsou pozitivní zprávy, tak trh s nadšením roste a pokud jsou negativní zprávy, tak trh klesá. Naprostá většina analytiků funguje tak, že jednoduše lineárně projektuje to, co právě vidí na trhu a z toho také plyne ta obrovská fluktuace na trhu a to, že trhy mají tendenci přestřelovat. Být přehnaně pozitivní a být přehnaně negativní. A toto je také příležitost pro nás, jako pro soukromé investory, kdy můžeme využívat těchto iracionalit na trhu a nakupovat levně, tedy s nízkým rizikem aktiva, která nám slibují vysoký dlouhodobý výnos. V dlouhém období ceny na trhu odráží výnosnost podkladových aktiv, tedy v případě podniků jde o jejich zisky. Na tomto grafu vidíme americký trh a můžeme pozorovat korelaci 55% mezi cenami akcí a ziskem těchto podniků. 15 let je běžný investiční horizont, většina z nás má ten investiční horizont i daleko větší. A tedy to, co nám dává jistotu jako dlouhodobým investorům, je právě to dlouhé období, kdy se můžeme zaměřovat aktuálně na skutečné zisky podniků, na tu hotovost, kterou získáváme z těchto podniků a věříme v to, že v dlouhém období se tato ziskovost projeví také na ceně akcí. Ceny akcí jsou jen špičkou ledovce, tedy zejména krátkodobé ceny akcí. Co je pod ní? Spojené státy měly před krizí deficit 1 bilion dolarů, což je 5% HDP. Tento týden schválili balíček ve výši 2 bilionů dolarů. A to pravděpodobně není vše. Spojené státy tak skončí tento rok s deficitem nad 15% HDP, nejhorší od konce druhé světové války. Pojďme se podívat pod špičku ledovce. Spousta podniků nejen ve Spojených státech, ale i mimo má svůj dluh v dolarech. Tak jako můžeme vidět na tomto grafu, kdy zadlužení podniků za posledních 20 let se zdvojnásobilo. Jako první reakci na blížící se nejistotu začaly firmy hromadně využívat své kreditové linky v bankách před schválené úvěry do určité výše. Například tohoto s radostí využil také Boeing, o kterém se budeme bavit v příštím videu. Tedy pokud si nechcete nechat ujít toto video, dejte odebírat tento kanál. A byly to také hodně hotely, restaurace či podniky spojené s transportem, ty, které čelili největšímu riziku. Banky nejsou na to, aby všichni žádali o peníze zároveň stavěné. Je to klasický run na banku, které dochází likvidita s tím, jak spousta subjektů vybírá své vklady a žádá o předschválené úvěry. A americký Fed, aby podpořil plynutí toku, začal pumpovat peníze ven nákupem vládních dluhopisů a cenných papírů zajištěných hypotékami. Zde vidíme, jak vzrostla aktiva Fedu. Během března vzrostla aktiva Fedu ze 4 na více než 5 bilionů dolarů. Fed takto nakupoval hned několik druhů dluhu, aby znovu získal kontrolu nad situací.
Jak se subjekty začaly zásobovat dolary, jeho cena šla rapidně nahoru. Je to efekt poptávky a nabídky. Poptávka roste a roste i cena. Jak jsme také mohli vidět na kurzu dolaru vůči koruně. Na počátku března kurz někde kolem 22 korun za dolar a o pár týdnů později nad 25 korun za dolar. A následující graf ilustruje, co se ve skutečnosti děje. Toto je TED spread. To je rozdíl mezi úrokovou mírou, která panuje mezi bankami mimo USA a úrokovou mírou amerických státních dluhopisů, které jsou považovány za bezrizikové. Je to tedy ukazatel nedostatku hotovosti dolaru v zahraničí, ukazatel problémů s likviditou. Podobný nárůst byl v letech 2008 a 2009, což byla krize likvidity. Na grafu můžeme vidět, že v roce 2008-2009 ten rozdíl byl opravdu 2-3% a aktuálně je 1,16. A k nedostatku likvidity v zahraničí, tedy nedostatku dolaru, dochází také nyní. Tak podobně, jako to bylo v roce 2008 a 2009. Nadhodnocený dolar také oslabuje americký export a na zahraniční trhy, které mají dluhy v dolarech, funguje jako kvantitativní utahování. Je to tlak na financování těchto subjektů. A zahraniční subjekty by pak mohly začít ve větším prodávat americká aktiva, akcie nebo státní dluhopisy, aby se dostali k likviditě. Což by tlačilo na růst úrokových měr, což je to poslední, co Fed a Trump chtějí. Samotné americké firmy se také dostávají do problému přímo, protože více než 40% příjmů firem S&P 500 plyne ze zahraničí. Navíc by bylo daleko méně zájemců o americké státní dluhopisy, pokud dojde k nedostatku hotovosti. Nebylo by komu prodávat. Fed se tak snaží, aby domácí i zahraniční trh měl dostatečnou likviditu. Fed na začátku března nakupoval pouze 20 miliard dolarů státních dluhopisů denně, pouze ve velkých úvozovkách. Od minulého týdne je to již 120 miliard dolarů denně, což by bylo 3,6 bilionů dolarů měsíčně. V roce 2008 trvalo Fedu uklidnit veliký TED spread asi 2 měsíce a uvolnil přitom zhruba 1 bilion dolarů. Nyní to bude stát více, protože amerického dluhu v zahraničí je daleko vyšší objem. Na tomto grafu jsou index amerických akcí červeně a index dolarů modře. Můžeme vidět krásnou negativní korelaci. Silný dolar znamenal tlak na ceny akcí právě tím, že důvodem byl problém s likviditou. Dokud tedy nebude problém s likviditou vyřešen, tak bude existovat tlak na pokles cen akcí tím, že některé subjekty jsou nuceny prodávat svá aktiva, včetně akcí, aby se dostali k dolarům a celkovému tlaku na zahraničních trzích díky zadlužení v dolarech. Navíc, pokud to, co držíte, může zbankrotovat, radši prodáte i se ztrátou. Peníze se tisknou v Americe, v Evropě, můžeme vidět i záchranné balíčky například pro živnostníky v Česku. Trh je zaplavován penězi zdarma, protože úrokové míry jsou na nule. Co to pro nás znamená? Že měna, dolary, eura, koruny ztrácí hodnotu. A riziko inflace v budoucnu je vyšší než dříve. Jak se můžeme jako jedinci, jako investoři chránit? Z toho, co jsme si řekli, je jasné, že držet větší objem peněz v hotovosti nebo v dluhopisech. A dluhopisy nejsou jen klasické dluhopisy, ale týká se to i například peer-to-peer lending, tak toto není příliš bezpečný nápad, protože nejsme chráněni před inflací. Máme příležitost nakupovat skutečná aktiva, něco, co má skutečnou hodnotu, ať už to jsou nemovitosti, zlato, stříbro nebo podniky. Podniky, které tu budou i za 10-20 let. Podniky, které mají příležitost zvyšovat své ceny spolu s inflací. A na tomto kanálu se díváme zejména na akcie, na podniky. A pokud vás zajímá investování, zvažte odebírat tento kanál a také navštivte můj portál, kde mám detailní analýzy vybraných podniků, tam, kde vidím skutečnou hodnotu, nízké riziko a vysokou dlouhodobou návratnost a tohoto můžete využít. A mám tam také své konkrétní portfolio, tedy můžete vidět, jak obchoduji a kam dávám své vlastní peníze. A tak toto, co dělám, já můžete využívat i pro sebe a pro dosažení vašich finančních cílů. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, sdílejte do komentářů níže, jak se chráníte před případnou inflací, jak vnímáte aktuální fluktuaci na trhu a já se těším, že vás uvidím v příštím video.